V městském obvodu Poruba úspěšně pokračuje rekonstrukce chodníků. My jsme se s kamerou vydali na ulici Skautskou, kde právě finišuje úprava úseku před sportovním areálem. Na to, jak pokračují rekonstrukce dalších komunikací, jsme se zeptali porubského místostarosty Miroslava Otiska. My se postupně snažíme v rámci rozšířeného pasportu místních komunikací monitorovat stav chodníků v celém obvodu, s tím, že vytipováváme v podstatě ty stavy těch chodníků, které jsou nevyhovující. Tady jsme u jednoho z nich na ulici Skautské, což je chodník při vstupu do areálu Sareza. Chceme zpřístupnit lépe toto sportoviště sportovním aktivitám, takže to je ten hlavní důvod této opravy. Dále pak opravujeme chodníky, nebo už jsme opravili v tomto roce chodník na ulici Alžírské, budeme opravovat chodník na ulici Ludovita Šťůra, dále pak na ulici Aleše Hrdličky. Celkem upravíme v tomto roce přes 3,5 tisíce metrů těchto komunikací. Nesmím také opomenout velice zásadní opravu komunikací na takzvanou třetí etapu na ulici Otakara Jeremiáše. Kromě rekonstrukcí stávajících chodníků se bude v Porubě pracovat také na stavbě dalších komunikací. Budeme realizovat zcela nové výstavby komunikací, a to na ulici Vřesinské, tam bude výstavba chodníků a příjezdové komunikace integrovaného záchranného systému na ulici Josefa Skupy. A nesmím opomenout také příjezdovou cestu ke komunitnímu centru. My v tomto roce očekáváme, že do údržby komunikaci vynaložíme asi 15 milionů korun, s tím, že očekáváme v dalších letech, že rozhodně by toto číslo mělo být navýšeno, případně by se měla rozhodně zvýšit efektivita. Městský obvod Poruba spolu s odborníky připravuje rozšířený pasport místních komunikací. Tato přehledná databáze pak pomůže radnici v ještě efektivnější údržbě i dalším rozvoji obecního vlastnictví. My v této chvíli realizujeme takzvaný rozšířený pasport komunikací, který nám zmapuje veškerý stav chodníků, včetně fotografií, veškerých komunikací v celé Porubě. Díky tomu budeme moci systematicky řídit opravy chodníků a případně i výstavbu. A o každém chodníku budeme znát přesné parametry, detaily a fotografie před rekonstrukcí, po rekonstrukci, a budeme mít tedy absolutní přehled.